Ahoj, vítejte nového videa a tentokrát to bude podzimní lookbook. Konečně se mi ho podařilo natočit, tak mám z toho radost. Bude to taková směs looků, které na podzim nosím nejraději. Jako první tu mám tady tyhle krásné černé pletené midi šaty s rozparkem. Zvolila jsem k tomu bílé tenisky. Šaty jsou opravdu z příjemného materiálu, ale upřímně se více hodí, když venku máme hezčí počasí a svítí nám tam sluníčko. Zvolila jsem k tomu tenhle béžový kabát s kostičkou, podobné délky. A myslím si, že ho unosím určitě i na zimu, protože je opravdu teplý. Je to takový jednoduchý, elegantní look. K tomu jsem pak zvolila akorát černou crossbody kabelku a můžete vyrazit buď na procházku nebo někam pro kafičko. A druhý tip, jak můžete nosit tyhle šaty na podzim, je, že si přesně dáte jakýkoliv svetřík. Já jsem použila tady ten trošku s roláčkem, aby mi bylo větší teplo, a do pasu jsem si zavázala pásek a svetr do toho zahákla. Je to velice elegantní a udělá vám to krásnou postavu. Jako třetí look tu máme moje oblíbené mom jeans. Opět teda s bílými teniskami, já prostě nosím tenisky, dokud můžu, je to pro mě nejpohodlnější obuv. K tomu jsem zvolila tenhle světle růžový svetřík, je velice příjemný a má krásné zakončení u krku. K tomu jsem si oblékla tenhle jednoduchý kabátek rovného střihu jílové barvy, který jsem si letos pořídila. Mám z něj opravdu velkou radost, protože se hodí jak ke sportovnějším, tak k elegantnějším lookům. Budete se divit, ale tohle je jeden z mých nejoblíbenějších looků. Černé džíny, černé triko s dlouhým rukávem. Přesto si dám pletený svetřík rovného střihu béžové barvy. K tomu jsem zvolila tentokrát holinky. Ty jsem si letos pořídila a mám z nich obrovskou radost, protože co si budeme povídat, letos nám opravdu dost prší. Většinou si do toho dávám teda upřímně teplé ponožky. A na to jsem si zvolila svoji manchesterovou bundu zelené barvy. Je to takový country look, co si budeme povídat, teď všichni dost času trávíme v přírodě, takže si myslím, že holinky jsou úplně nejideálnější obuv, kam s nimi vyrazit. A blížíme se skoro do finále. Tohle je můj pátý look a jsou to tyhle krásné koženkové kalhoty. K tomu jsem zvolila takovou tělově hnědou mikču s kapucí, bílé tenisky. A samozřejmě můj oblíbený dlouhý kabát s kostkou. Je to prostě takový rychlo outfit, který ale nikdy nesklame. A co si budeme povídat? Myslím si, že takhle asi vypadáme momentálně úplně všichni, co trávíme čas doma, prostě co můžeme mít na sobě. Nejpohodlnější mikču, tomu nejpohodlnější tepláky. Tyhle jsou z pleteného materiálu a myslím si, že letos je vynosím asi nejvíce ze všeho. Budu ráda, když mě začnete sledovat na mých sociálních sítích, na Instagramu nebo na YouTube, a uvidíme se brzo u dalšího videa. Ahoj!